proč etnické a rasové konflikty často propukají velmi rychle? A to i ve společnostech, které se dlouhodobě pyšnily klidným soužitím? Světově unikátní experimentální výzkum autorského týmu hledal společenské zákonitosti těchto procesů. V tom našem výzkumu se vlastně snažíme pochopit takový jako prastarý rébus, který se vidí v řadě zemí, které se propadnou do násilných konfliktů. Různé skupiny spolu žijí mírumilovně po dlouhou dobu, ale pak se jako něco stane a velmi rychle se šíří nesnášenlivost napříč různými skupinami. Takže v tomto našem projektu se snažíme pochopit, co může způsobit tuto náhlou změnu chování od přátelského chování k nesnášenlivému chování směrem k jiným skupinám. Na východním Slovensku, kde jsme pracovali, reprezentují Romové 15% místní populace a často vlastně žijí ve stejných vesnicích nebo jejich osady, komunity jsou velmi blízko majoritní společnosti, ale často segregované. Při rozhodování, zda se majoritní skupina bude k Romům chovat nesnášenlivě či ne, hraje silnou roli element stádového chování. To znamená, že pokud se ve skupině rozhodnou neničit, pak velká většina účastníků výzkumu také neničí. Pakliže se ve skupině rozhodnou ničit, tak více jak 3/4 členů rovněž ničí a tím se toto chování dále šíří. Nesnášenlivost se rovněž pojí s diskriminací. Když člověk chce změřit diskriminaci, tak potřebuje vědět, jak se lidé chovají odlišně v závislosti na charakteristikách toho člověka B. Jestli se k etnické minoritě nebo k nějaké jiné skupině chovají jinak nebo než k lidem z jejich vlastní skupiny. Tak proto člověk potřebuje srovnání, takovou, dejme tomu, kontrolní skupinu, kde člověk srovnává chování ke dvou typům hráčů typu B a jeden z nich je z jeho vlastní skupiny a ten druhý je anonymní člověk z jiné skupiny, například z romské minority. A pokud pozorujeme rozdíl v míře nesnášenlivého, nepřátelského chování k tomuto hráči a k tomuto hráči, tak můžeme říct, že vlastně ta daná skupina je diskriminovaná. My jsme ukázali, že diskriminace nutně se nemusí projevovat za všech okolností a že i vlastně v komunitách, ve společnostech, kde na první pohled se zdá, že lidé nediskriminují, tak je velmi jednoduché změnit jejich chování, pokud se někdo z jejich skupiny začne chovat nesnášenlivě. Jinými slovy, pomocí experimentální ekonomie ukazujeme, že míra šíření nesnášenlivého chování je dvakrát větší, pokud to nesnášenlivé chování je zacíleno na minoritu než k nějaké jiné skupině. A člověk samozřejmě pak může spekulovat, že této znalosti jsou si vědomi a využívají určité typy politiků, kteří tuší, že je jednoduché mobilizovat svoje voliče tím, že budou své kampaně agresivně cílit na uprchlíky nebo na nějaký jinak vypadající skupiny.